Ziky, dneska těžký zápas se Vsetínem, zvládli jsme to, ty si dal dva góly, tak jak bychom shrnuli tohle utkání? Já si myslím, že důležitý od nás dneska bylo strašně, že pokaždý, co jsme dostali góla, že nás to nepoložilo, furt jsme hráli svůj hokej, dokonce jsme dali dneska góla i z přesilovky, sice jako to nebylo ze signálu, ale počítá se to, takže myslím si, že super výkon dneska týmový. Asi jediný, co mrzí, tak ty častý vylučování. Říkali jste si k tomu třeba něco během přestávek, protože tam toho bylo docela hodně dneska? Jasně, říkali jsme z toho, ale to je takový vysoká hokejka, vysoká hůl, to se občas stane prostě každému. Třeba můj faul, to si myslím, jako, že fakt tam byl kontakt a naštěstí jsme to dneska dobře bránili, oni měli jako hodně dobrý přesilovky, si myslím, a budeme rádi, že to dopadlo, jak to dopadlo. Ten zápas byl od začátku ve skvělém tempu, bylo to třeba i proto, že se jak vy, tak Vsetín jste se prostě chtěli ukázat pod těma televizníma kamerama, nebo jste vůbec do toho nešli s tím, že se to dneska, nebo že ten zápas je takhle sledovaný? Já si myslím, že určitě, protože každý se chce ukázat, celá rodina ho sleduje, každýho doma a pro každého je to motivace. Pojďme ještě k těm tvým dvěma gólům, jak si je viděl z tvýho pohledu, když se k ním vrátíme? Tak ten první, to všichni viděli, toho Linus Svedlund, to zase udělal tu jeho skvělou práci, jak on říká, že to zatáhl do jeho kanceláře za bránu a tam mi to naservíroval. Já jsem to jenom propálil. A ten druhý gól, tam jsem měl už šanci předtím, tam jsem měl jedna na jedna, už jsem to tam netrefil, ale pak Ari to tam zachytil, ten puk, dal to Machimu a ten mi to dal samotnému před bránu, tam jsem se to hodil jenom do backendu a zvedl to. No a zápasem to neskončilo, pak tam byly ještě nějaký strkanice, jak to vzniklo? Tak to vůbec nevím, to jsem neviděl. Já jsem chtěl jít se radovat na naší stranu a pak jsem si všiml, že tam stojí. A nevím. Podle mě to bylo jen takový šekání.